Budeme stavět, budeš. Kdyby začalo lít, aby tam byl med. Hele, chápete to? Ale tam je to dobrý. Uděláme si střechu a zaházdíme si. Počkej, můžu to zkusit tady. Ale ne, to jsou ty. To jsou ty. To je malinký udělat. Jo, tam zkusím. Hej, ale to je fakt dobrý. Nebo, tady. Hej, mohli bychom mít tady tyhle dvě věci, tohle a tohle. Jo, ale fakt by to tak mohlo být, že jo? A teď potřebujeme jenom stěláči, aby jsme si tady je zapíkaný. Ne, to není jasná. Hej, musíme udělat tady tuhle. Ale tady budu mít já domeček. Tady bydlím já. Domeček to vydáme, to je pěkná věc. Jo, tady je půl větví. Hej, to je starý, takže si tady tohle by bylo dobrý. Toto myslíš, že by se dobré lámalo? Jo, ale tohle víš. Hej, tohle by bylo dobré. Hej, já budu tady. Mně by se líbil tam akorát. Ale nelámte větru. Takže vlastně tady takhle, na tady tyhle věci. Tady si další člen, tamhle má Lukáš a tady má další člen. Kanál popisku Parkour QRG budete mít. Ještě Lukika 13 a ukončí to. Takže jestli se vám tohleto video bude líbit nebo líbilo, dejte mu like nebo dislike podle toho, jak se vám bude líbit. A napište nám nějaký pěkný komentář, který chcete, mě to je jedno. Čus.